Jde se jako kvíky. Taky to rozkousali. Rozkousali to pičo jak nic. Ale ty se tam na usklo a dám to. No. Takže lidičky, vyndáváme ten hlavní, ta co jsme nikdy ještě nevyndávali. Museli jsme roztonážili, no. Přes mi telefon. Telefon. Jo. Počkám, tady jsme, já se bojím, že neboj, ty se, ty akorát tady děláš busno. Jo, já dělám tady děláš gusno. Lidi, oni se tady, hej, oni se tady jenom hádají, od té doby, co to jsou tady, jsou Kristi, jenom se hádají, jenom se hádají. Protože chodím do práce, ještě musím dělat tady tu zahrajitku, tady ty věci. A ona mě jenom tlačí. Máte, a tak bojí se. Co to bylo? Oh. Co mele zase? Co to bylo zvuk? To jsem byl já, ale pojď se podívat, co udělali s Míčkem v tubě. Půjč to táhli tam, jo. To táty jdou, moje bota, dili nějakou. To si děláš prdel. Tak se koukni, co udělali. What the... Potře... Hej, zalez někam pryč, ty píčo jedna. Ale to schoval. Hele, pojď se podívat, co udělali s Líčkem v tubě. Brav. Jak mají rádi sladký. Tak to je roz... Dení, to je, co má co? Co má co? Co má co? Hele. Ty píča, ty to rozkou... Ty mají zoubky. Tak ty to rozkousali. Já tohle to nekupuju. Ne, to muselo být už tady. Nebo to zalezat. Však když jsme se navštívili školy Fordělu, jsem ho tam tuď vytáhla. Ne, to bylo na začátku. Já z toho tučím. No, tak to se musí, vidíš ty díry? Koukám. Hej, ať někam zaleze. Já myslím díry, ty to zarabte. Máš jí mezi nohama. Vidíš to? Jo. To je všecko zeď. A to pod tím můžou vlíst. Takže to musíme celý vzít tou pěnou. Ne betonem, ale pěnou. Sklo tam narvu a dám tam pěnu. Rozumíš mi? Jo. Díry nejsou, ale tamhle... Tak ty to rozkousali do píči. Vidíš to? To jsem vůbec nečekal, jakoby. Oni tam můžou lézt zdí. Tak to musím celý zamatit. Tamhle je pěkný díra, vidíš to? Kde? Ukáž? No, za těma trubkama. No, vidím. Oni lezou normálně, lezli zdí, no. Takže tam bude se muset dát všude sklo. Tak to bylo pravda, co jsme třeba ukazovali. No, jak to lezlo nahoru? Jo. Jak jsem ti ukazoval, že to... Ale jako rozkousali to píčo jak nic. Ale to se, hele, tam narvu sklo a dám tu pěnu, vyprcanou pěnu. Protože zabetonovat to nemůžu, tam jsou ty trubky. Takže okay. Abyste to viděli. Ale žádný hovínka, nic. To malinký, no. Kde to jsou? Co? Bys to chtěl natočit, nevíš? Tady je hovno. No, tak svítím. No. No. Takže jsem rád. Takže budu muset sehnat pěnu. A celý to tam zalepím. Vidíš, taky to má být, jako tady. Vidíš to, ale já to ještě stejně... Všecko zalepím. Jsem prostě neprokousne ani kunda. Doufám, že mi nevylespím pas. Tak minule. OK, takže už víme, jak to vypadá. No a zatím si myslíme, že je mrtvá krysa. Což uděláme zítra asi. Zítra to vyndáme, no. Pane bože. Vytáh. Tak ty to, kde to je tady, ty jsi to vyhodil už. Jo. Ale to může být takhle. Můžeš to jenom ještě vyndat? Já to třeba točit zblízka. To je papírový nebo? Ne. Plastik, viď? Jo. Hliník. Co dovedou udělat matky, jaký mají zuby. Ano, možná. Takže co udělat s hliníkem, ale ona prokouše i zeď. I no. Železo. Ano, možná. Co si tak rozčiluješ? Hej, jako mě trefí šlák. Kdybych na ní nenadávala, tak čekáme další týden. Pravda. Tomu věř jako. Já mě nebaví prostě chodit jinam vařit, já chci vařit doma. Jak to rozkousali, vydá z toho? Lidi, já tady mám bordel, já tady nic nedělám, protože všude lítám s klukama. A prostě já už chci fungovat a nesnáším špínu a bordelu. Má se brčela, takže tak. No ale vypadá to, jako by... Ty díry jsme viděli, tak se potom ukážu. Ty díry, jo. Ze zdi choděj. Takhle. Ze zdi, tam jako vidíme nahoru. Takže, tam my jak jsme natáčeli včera, no.
Tak tudy lezou, přesně, jak jsme ukazovali. Venku jo? Ne, kde jsou ty kabely. Takže ukážu tam něco, nejde tam, že ukážu. Elektrika. Asi jo. Jak je elektrika. Takže to bylo tím, že ty buzeranti nezavírali dole dveře. Myslím si, že jo. Je jasný, když tam bylo když to bylo furt odevřený, oni lezli se nahoře a jsou mezi zděma. A už tady jsou díry a oni jak lezou mezi zděma, mezi těma zděma. Tak tady jsou mezi těma trubkama díry. No, prostě tam to chce celý zalepit. No a dá se to zalepit? Jo. No dá se to zalepit. A teď tam nic není v kuchyni, jo? Ne. Ani hnízdo tam nemá, nebo jste hali tu zástěru? Není hnízdo. Ale zali tam to, nějaký sos? Ne. Což nechá, pak jsi tam dostal jako sos. Ale kde jsi vzal ten kečup? Ne kečup. Na peču to bylo, ne, my to nekupili, my to nejíme, což nechápu. Buď to vzali ze starého bara, protože my jsme tam koukali, tak se to přece vynali, ne, to bychom tam nenechali. Buď to vzali, že prostě ale zvenku, se to táhli až nahoru. Počkej. Ty jsi chtěla dělat peco, ne? My jsme to koupili. A dobrý, tak to myslíš, že to vzali až dolů. Takže víš, kde to bylo? Tam, kde dávám olej, takže oni lezli tam, jak dávám olej. Jo, no to jo, to je kečup a tak. Jo. No museli tam lézt. To je v prdeli. Takže tam otázky se musí všechno vyhodit. To je v prdeli. Ale tam musí být taky díra, protože jak by se tam dostali? Museli, no. Ale oni byli vychcený. Lidi, ona tam je díra a oni si museli naskočit tak dvakrát, aby se dostali za kamnama. No. Oni klidně mohli zůstat tam. Ale oni se našli cestu i k tým, kde jsou kamna. Já ti ukážu potom. Počkej, a jak jste odhrnuli ten spodek? Já to. Ten spodek, tak co tam bylo? Nic, hovna, trošičku. Ani její hovna, jo? Trošičku. Ne. Trošičku, řekl já to. Oni lezou, oni tam neserou, oni jenom lezli, no. Takže se zavolá v pondělí na realitku a ať buzeranti dole zamykají dveře, nebo je tady zbyl těžky. Tam se musí zamykat ty dveře, ne zavírat, zamykat. Tam tu nelezli, možná mají díry pod barákem, víš co, ale oni se dostanou mezi zděma. Jde se podívat tam za ně, to by se viděla. Já jsem tam ležel. Já nemůžu, mě by klepla pepka. Lidi, já vám ještě natočím, jestli bude nějaký ještě update, tak vám to natočím. Na teď, co jsi mi... Dokonce to mají, dokonce možná někdy jsem to viděl i v prostě. Jo, a tady to, co jsi mi poslal, to je ono, jo?